tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Díky, že jste přiběhli. Al, Yumi a Bettina zrovna jeli domů a uvízli na padacím mostě. A ten se zaseknul. Chasey, ty pomocí navijáku zařídíš, aby auto nespadlo do řeky. Marshle, pokusíš se s pomocí žebříku dostat k autu. A Rocky, ty máš nářadí a most opravíš. Odvážné tlapky už se ženou! Jsi rychlý, Rocky. Tohle kolečko má správnou velikost. Jenomže nemá správný počet zubů. Skvěle! Chasey, přitáhni navijak. Tak prosím, správný počet zubů. Ráčna! Jak dlouho ještě, Rocky? Ještě pár minut. Zavolám posilu. Sky, potřebuju zvednout Bettinu. Do oblak a ještě dál. Chasey, a teď síť na bezpečné přistání. Vždyť přistává na druhé straně mostu. Rocky, chop se na vyjáku. Chasey, odvezu tě tam na čtyřkolce. Pozor, Ridere. Uprostřed mostu je velká mezera. Lov! Síť! Už to nedře! Rocky, pomoz Alovi. Přitáhni ho navijákem a zároveň ho zajisti. Jasně, Ridere. Díky, že jste nás dostali dolů, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém, stačí o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.